Vítám vás u dalšího dílu insidera Emeryho Smitha, který byl vojenský pilot, lékař a chirurg a který v tichosti po dobu 10 let pracoval uvnitř tajných bezpečnostních služeb, jejichž aktivity vytvářely průnik do nitra tajných kosmických programů. Tentokrát na téma supervojáci. Emery říká: pracoval jsem na programu supervojáků, kde se mísila hybridní a lidská DNA v první fázi v Petryho miskách a dále tyto hybridní tkáně s titánem. Tkáň rostla uvnitř titánu a výsledkem bylo, že se kosti staly mnohem pevnějšími, než byly původní. Člověk by si myslel, že to nejde směšovat organickou tkáň s titánem. To jsme si mysleli všichni. Ale rozvojem nových technologií, materiálů a nanočástic byl tento proces dešifrován a nanočástice napodobily kostní třeň a pomocí kmenových buněk pak tělo titan přijímalo jako přirozenou složku. Ocel a titan se používá při operacích už dlouho a tak vznikla myšlenka, že by titan mohl zpevnit lidské kosti. Velký problém ale byl se svaly a šlachami. Svaly dokážou růst nekonečně a šlachy byly problémem, protože se tenocyty pěstují velmi špatně a nedokázali nést a snášet titan. Proto byla zvolena cesta hybridizace DNA se silnějšími tenocyty od jiných živých bytostí. To, že lidé mají v noze titanové šrouby nebo tyče, je už běžná věc, ale tady se bavíme o zcela jiných věcech. Dnes umíme z malé části DNA vytisknout během 9 až 24 měsíců celé naše tělo se vším včetně vzpomínek uložených do DNA. Také dnes můžeme ten titan rovnou vložit do tkáně a 3D tiskem ho pokrýt veškerými chrupavkami. Těmito procesy můžeme zdokonalovat jakéhokoliv supervojáka. Dnes jsou těla vytvářena pomocí chemických látek, neuropřenašečů, hormonů a speciálních aminokyselin nepozemského původu, které umožňují tkáním a buňkám rychlejší regeneraci. Problémem je ale mozek, jenž neroste tak rychle jako všechno ostatní. Při transplantacích i v genetice se musí používat buňky a tkáně, které rostou stejně rychle jako lidské. Příkladem je třeba použití prasečích chlopní, které rostou stejně rychle jako lidské. Kdybychom použili psí srdce, zemřeli bychom, protože roste rychleji, stejně jako jeho buňky. Proto jsou zkoumány nejrůznější živočišné a mimozemské druhy, které v sobě spojují stovky dokonalejších genů a ty pak používají na vylepšení lidského těla. Protože je vše propojeno celou řadou algoritmů, používají mega superpočítače pro simulace a teoretická řešení. Začali s prázdnýma rukama a pak k tomu začali přidávat mimozemskou DNA, podobnou té lidské. Pokud jsou přidávány různé buňky, mění se růstové podmínky hybridizace. Do těla se pak přidávají určité chemické látky, aby mozek s tím procesem držel krok. Kost lze pěstovat a tisknout přes titan, nebo jsou používány i jiné látky, které jsou pružnější a odolnější než je titan, aby ti vojáci programovatelné formy či klony déle vydrželi v bitvě nebo nějaké misi. Titan je ale nejpoužívanější a nejzavedenější substance pro oseointegraci a používá se na celém světě. Kvůli mutacím, k nímž dochází při pěstování buněk,
mají takto vytvořená těla menší dobu dožití. Experimentují s DNA, přidávají a odebírají postupně různé části DNA, aby zjistili, co bude dohromady lépe fungovat. Problémem je, že všechno se vším chce spolu neustále bojovat a tak dochází k odmítavým a imunitním reakcím, které brání tomuto procesu. Proto byla vytvořena metodika, jak se zbavit protilátek, antigenů i těchto nežádoucích reakcí. Naučili se naprogramovat buňky k přijetí. Už dávno jsou vyráběny klony, to už není žádné tajemství. Jsou vytvářeny a skladovány po tisících. Dokážou je udržovat naživu, pokud je neaktivují. My je nazýváme jako programovatelné živé klony. Pravděpodobně je chtějí použít pro válku, protože je vnímají jako nástroj, jenž může být zničen. Protože nevím, proč by jinak skladovali takové množství klonů v jedné oblasti. Všechny vědecké informace a pokročilé technologie unikly do soukromých laboratoří a myslím, že se celý hybridizační proces a klonování stal etickým problémem. Tito lidé výrobu klonů neřeší a nevnímají duchovně, ale jen jako výrobu hmotných těl, které pak chtějí vylepšit. Takže to je vše na toto téma, přátelé. Pokud se vám má tvorba líbí, tak budu rád za like a u dalšího dílu naslyšenou.